Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu se podíváme na pravděpodobně nejlepší tank, který si můžete koupit z Black Friday. Huawei App Gallery, oficiální sponsor letošního ročníku Blitz šampionátu, si pro nás opět přichystal speciální akci, ve které můžeme ušetřit nemalé peníze při nakupování tanků, bedniček nebo čehokoliv, co si zamanete. Od 1. do 29. listopadu máte možnost získat až 30% cashback z vašich nákupů v Huawei App Gallery. Respektive 30% cashback za první transakci, 10% cashback za každou další. Cashback je získáván ve formě Huawei Points, což je virtuální AppGallery měna s kurzem 1 k 1 vaší měně. Zároveň, počínaje 18. listopadem, získáte možnost vyzvednutí 50% slevových kupónů na všechny vaše nákupy v AppGallery. Stačí si otevřít aplikaci AppGallery, vyhledat tanky ve vyhledávači a rozkliknout promo banner, přes který se dostanete do hry. Ve hře zamíříte přímo do obchodu, vyberete vámi požadovaný goodies, dáte koupit a ve volbě platební metody můžete využít libovolnou platební metodu, včetně právě Huawei Points. Po proběhnuté platbě stačí vyzvednout získané Huawei Points. Pokud nemáte, třeba podobně jako já, žádný Android zařízení, kde byste rozdělili AppGallery, v popisu videa naleznete odkaz s návodem, jak se stáhnout na počítač emulátor, kde docílíte virtuálního Android zařízení přímo ve vašem počítači. A můžete tak plnohodnotně využít tuto promo akci. V popisu naleznete také všechny ostatní důležité odkazy ohledně promo akce, rovněž jako odkaz na AppGallery Discord, kam se můžete obrátit v případě jakýchkoliv dotazů. Užijte si vše, co si pořídíte a my pokračujeme ve Ano, je to tak, po opravdu zase nějaký hodně dlouhý době, naposledy byl, myslím, škorp koupitelný, jako vysloveně koupitelný za goldy. Minulý rok na Vánoce se dá pořídit škorpion. Dá se pořídit z Black Friday balíčku, já ho jsem teda kupoval na tomhle tom účtě, abych získal ty tokeny, ale dá se koupit za 10 000 goldů, což z něj dělá reálně dražší tak než KPF, ale škorpion je za mě týhle víme, je tě, asi, a, asi nejlepší osmičkový TDčko. Uh, je proto několik důvodů. Uh, ten tank je skvěle pohyblivý, má plně otočnou věž, což je pro TDčko extrémně důležitá vlastnost. To je to taky důvod v podstatě, proč je devítková wafle tak strašně dobrá mimo všechny jako ostatní skvělé vlastnosti, které má devítková wafle. Tak je to právě ta plně otočná věž a uh, dále to dělo. Jedná se o 128 mm dělo, 246 APP, 311 APCRP, 460 AP Alpha. Uh, máte dobrý DPM, jako 2800, nabíte něco přes 9,5 sekundy. Uh, velký problém tohoto tanku uh, beru jako Gun Depressy, která má pouze 6 stupňů. Uh, opravdu vám to může někdy dělat problém. Uh, musíte se naučit uh, hrát prostě na co nejrovnějších površích, uh, ale jako jakmile tohle to zvládnete, tak to není zas takový problém. Další obrovská nevýhoda tak je armor, který v podstatě neexistuje, prostě ten tank nemá armor, takže 99% heček do vás projdou, něco může občas spadnout do pásů, něco třeba o ten, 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 upper plate nemusí probít, takže to je jenom splešné, ale uvedl jste magnet na hečka, nemáte žádný armor a nic nevydržíte. Ještě jedna věc jako taková, ten tank je hrozně hezký. S tou legendárkou vypadá prostě, prostě hrozně dobře. Já sám jsem znamením štír, takže to je takový, to je takový cool. Ten tenhle ten stroj hraju poslední dobou na Jarískovi, což je můj, což je můj smurf účet, který jsem se za, založil prostě z důvodu, že nemám prostě už co v té hře dělat, tak jsem si založil účet a mám tady pár tanků a mám tady pár škorpa a povedli se mi na streamu dvě bitvy po sobě, kterými jsem stojí za to vám ukázat a bude to zároveň naprosto ukázková demonstrace. Tohle tanku a ty dvě bitvy, které si ukážeme vás stoprocentně přesvědčí. Uh, o tom, že se ten tank za 10 000 goldů vyplatí. Jako za 10 goldů uh, škorp je fakt jako bargain jako prase. O tom, o tom není žádná. Uh, máme tady teda dvě bitvy. Uh, jednu na starobylých pěramena, kterou si pustíme jako první, druhá je na Yamatu, tu si pustíme jako druhou, uh, tak. Na pyramidách, uh, docela pěkný osmičkový matchmaking, já to můžu trošku posunout, ať tady nemusíme zbytečně čekat. A uh, s tímhletím tankem, já s ním hraju v podstatě jako metko. Uh, technicky za to, škorpion je podvozek pantera, což je jako i vidět, prostě je to panter, je to prostě panter. Uh, máte dobrou maximálku, drandíte 50 a tím, že máte plně otočnou věž, tak prostě, respektive plně, o, plně otoč, otočnou věž A. Uh, tu rychlost, tak opravdu můžete hrát i jako Metko. Uh, ovšem, tenhle ten playstyle doporučuji jenom opravdu hráčům, kteří jako víc co dělají, uh, protože vy musíte jako dobře analyzovat tu bitvu, uh, musíte si dávat pozor, uh, když, hraje, když hrajete agresivně, právě protože jste magnet na hečka. Uh, v podstatě každá chyba se strašně moc trestá. Ale mě osobně ten gameplay Škorpiona jako Metko strašně moc vyhovuje. Tady v této bitvě bude docela vtipná série Hyrolu, kde já budu v půlku bitvy, pokud se nepletu, Hyrolovat jako fakt hodně. Uh, takže tady hnedka Eagle mrtvej a první kill, 550 damage. A jim se v podstatě doteď nespotly žádný tanky. Uh, já jsem na streamu říkal, no tak to je jasné, že animáci budou prostě ve městě. Tadle ta rána Upřímně, absolutně nevím, uh, jak trefila. Každopádně, byl to trek za rou za 539. Jako tohle to bylo velký štěstí. Um, tady jsem bohužel teknu ránu zpátky. A teď jsem se dostal do neúplně dobrý pozice, protože ten proťák mě tady může střílet, já se na ně musím dát pozor. A taky se tady spodl ten Emil, který se na mě může otočit a uh, může mě jako zliskat. Teď jsem ještě nevěděl, jaký má dělo. I teďka to není moc poznat. Dávám mu ránu, on misuje a poškodil se mu motor, takže on se nemůže jíbat, ale opravil se a teďka udělal osudovou chybu. Vidím, že má malý dílo, takže jsem se bál zbytečně, ale nabím hečko dopínám. Takže by, za v podstatě ani ne dvě minuty mám uh, s osmičkovým TDčkem mm, 2,5 tisíce damage, 2 kg a zdaleka nekončíme. 501 high do IS6, uh, ty high tady byly fakt úplně krásné. A je to jenom díky tomu, že jsem teknul tady agresivní pozici a je to taky sam samozřejmě tím, že prostě NMA cíle město, a já tady prostě jenom, uh, já tady prostě jenom vždycky vykouknu na toho enemáka, který zrovna je nějak jako expoznutý. Bohužel jsem tady dostal ráno, o toho Jeska, že nebylo vůbec dobrý. Uh, Skoro je teďka 2-2 a já musím pomoct tady s těma ISkama, protože ten protiák mi zajel a já tady nesmím uh, platevat s časem, protože potřebuje, uh, ta bitva, ten náš tým potřebuje, abych uděloval ten damage. Uh, když se na to podíváme, tady máme kv 3 to tady na, na ránu, náš bulldog, ten je úplně na druhé straně mapy Uh, Tiger taky už na tom není úplně nejlíp, plus nemá dobrou pozici, takže já tady teďka. Uh, můj plán byl takový, že zkusím nějak co nejvíc strestat ty IS. Uh, Naš levé afk, což té bitvě taky pomáhá, tady je docela pěkná rána uh, do střechy ty IS6. No a v podstatě ani ne za 3 minuty bitvy, má už 4300 damage. Jako absolutně jsem se na to nenadřel. Tadyhle jsem se trošičku bál a tohle to byl zpětně misplay. Um, já jsem doufal, protože to ISK vypadalo, že hraje prostě úplně tragicky. Já jsem doufal, že prostě stihnu vystřelit rychlej. Byl to ale mis misplay, protože on klidně mohl stihnout vystřelit a klidně mě mohl hajrolnout za těch 12. Nebyl by to takový problém. Takže zpětně za to, tenhle ten pík, kdy jde na to ISK, nebyl úplně dobrý a mohlo mě to úplně snadno stát život a možná potenciálně taky hru. Objevil se tady 32, dávám jí ránu. Uh, on mě teda taky, což uh, není úplně dobrý, protože od týhle té tý chvíle jsem na one shot a uh, můj plán byl, že se otočím na tu IS-6, doufám, že mě ta 32 nějak neklepne a uh, zatím to vypadá dobře, protože ta 32 to fallback nula. a já si tady chci najít nějaký malinký úhel na tu IS-6 v opatrně, pomalinku, nechci, nechci umřít, teď, teď jsem se snažil bejtnout ránu, ale nakonec jsem se rozhodl, že to radši nebudu pokoušet si na něj zkusím najít prostě nějakou dobrou pozičku a co já dělám, já se tady snažím najít na, na této mítince, kde jsem co nejrovnější spot, abych na něj sklopil, co se stalo, uh, takže mu dávám killshot do věže a finishu bytu čtvrtým kilem a 5093 damage za 3 minuty a 40 sekund a něco málo k tomu myslím, že není jako vůbec vůbec špatný na osmičkový TD. Jelikož nám VG přidalo v posledním peči ten bonus za medaile, tak tady máme devadesátka za Mko. Měl by tady být ještě bonus za válečníka, takže nádherný zárobek, jako fakt zárobek šíleněj. Byla moc hezká hra. Prostě škorp, prostě škorp a jako tohle to opravdu není jako nic nějakého. Těžkýho, 13, 13, 13 efektivita střelby. Takhle to má vypadat. Děl Škorpiona je jedno fakt z nejlepších děl na týru. Pokud necháte doměřit, pak málo kdy se mi stane, že, že netrefím doměřenou ránu. No a máme tady ještě druhou bitvu, která, která nebude zas taková farma, nebo takhle, bude to taky docela farma, ale už tam bude o dost zajímavější konec, takže rozhodně Mám doporučuji dokoukat celou. Je to teda já má to opět v osmičkovém matchmakingu, no jsem dosáhl štěstí v této sešně na streamu, že mi padaly dobrý matchmakingy a byla to teda druhá bitva po tý před tím předtím, anebo to bylo v obráceně. Uh, prostě tyhle dvě bitvy byly po sobě, teď nevím, která byla první. Uh, což o to jako zajímavější to je. Potom třetí bitva pod těhle dvou byla Castille, kde jsem zahrál Pepega Play, a to mohla být teoreticky 5-6 tisícovka. A to mě hodně mrzí, že jsem tu bitvu jako prodal, protože to mohlo být hodně pěkný replay trio, takhle tří bitvy po sobě, ale máme tady dvě, já si myslím, že dvě úplně stačí. Najel jsem se sem tady do pozice, můj plán byl takový, že zkusím dát nástřel přesně do těch heaven, kde se spotly, takže tady mi zatím vychází přesně to, co jsem chtěl a ten tygr, já jsem myslel, že jede, proto jsem nabyl adrenalin, ale nejel. Zkusil jsem mu hečko dodělá a tady se hodně divím, že jsem mu nedal uh, gun damage, že jsem mu to dělo prostě nepoškodil. Podle mě, podle mě jsem ho měl poškodit tím hečkem, když jsem mu trefil přímo, přímo jako ústěvku, ale to je jedno. No, pušnul jsem tu trošku dál, uh, našel jsem jim tady toho šerifa do boku, není absolutně žádný problém a zároveň vidím, že mi nám píkuje ten tygr a opět hraju agresivně. Jsem vepředu, jsem v podstatě uprostřed dění, a farmem. Ale musím si dávat pozor, musím koukat kolem sebe, musím předvídat, kde můžou být enemy tanky, jestli na mě nemůže někdo najet, jak tady to je to docela jako overkill a morek za 22 damage. Ale prostě hraju agresivně. Se škorpem se taky samozřejmě dá hrát pasivně. Uh, škorpion je nen... ško, škodalou rolu, ale hold karmička za tu minulou hru. Tady, uh, škorp se dá hrát i uh, hodně pasivně, Uh, nevýhodou škorpa je, že nemá úplně dobrý kamo bonus. například proti SU-130PMC, což je takovej přímý counterpart na tom týru, uh, hodně lidí ty tanky porovnávají, uh, já si osobně vždycky bych si vybral škorpa, protože má lepší dělo a má plně otočnou věž, ale uh, nemá úplně nejlepší kamo bonus, každopádně i tak na něm vozím maskovačku, protože když dostanete nějakou ukoup, uk, pardon, ukempenou mapu, nějakou kastu, nějaký průplav, něco, nějak šmega škoda tady týhle tý rány. Tak, můžete i kempit, díky tomu, že máte otočnou věž, tak můžete v podstatě přeměřovat libovolně, aniž byste si museli deaktivovat maskovačku kvůli tomu, že se pohnete, takže jako tenhle ten stroj má hodně, hodně univerzální využití, bych řekl. No, score bitvy zatím nevypadá úplně dobře, prohráváme o tank. Uh, máme tady před sebou Joha, který ho tady fajtí už nějakou dobu. Tady jsem doufal, že ho high rollnu, což se stalo. Kdyby ho low tak by to tu bitvu hodně zkomplikovalo. A teď se nějak potřebuji zorientovat, podívat se kolem sebe. <coughs> Pardon. A zjistíme, že uh, náš sheriff pušuje naši která pravděpodobně brzo zařve. Naši NM49 pravděpodobně zabije našeho typa 59 a někde mají ještě. Uh, Jachtigra a 32. Ta 32 je nahoře, byla tam naposledy spotla a Jachtigr se spotl tady. <laughs> a tady teďka uvidíte myslím docela jako pěkný 1v1 fight, že jsem to tady nezahrál úplně špatně a tohle to je učebnicová ukázka toho, proč je TDčko s věží ve 100% lepší než TDčko bez věže. Nechám ten fight běžet, nebudu to už pauzovat jak Tiger na mě najíždí, já jsem si ho bohužel, já jsem ho chtěl treknout, bohužel jsem, jsem, se ho trekl přímo na mě. Když byla smůla, naštěstí on mi dal fail což bylo fajn. Já jsem se teda opravil a jako škorp nenabíjí zas tak dlouho, jinak tady jsem se podíval na tu 49, -ku. viděl jsem, že zabila toho typa 59. Já jsem tady o to jachty grad bejtnout ránu, ale zároveň vím, že na mě pojede ta 49. -ka. A můj plán byl teďka takovej, že potřebuji zabít tu 49. Co se povedlo, dal jsem mu ránu, ten jachty mě bouncnul, což mi tady dalo ještě nějaký čas a teďka musím jet. Dopředu, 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 utíkej. Tak, zapínám adrenalin. Tady bohužel unlucky bounce a tady jsem si myslel, jako, že jsem mrtvý. Naštěstí je tady dobře udělaný tady ten násyp. Já díky tomu, že mám plně otočnou turetu, tak jsem mu dal uh, ránu. Bohužel jsem mu dal 330, což je šíleně nízký rol, ale to je jedno. A zároveň tamhle vidím tu 32 a teď se musím dát velký pozor. Uh, nesmím na sebe nechat píknout, píknout toho jachtygra ani tu 32. A uh, jakmile bych to udělal, tak umřu. Takže já se tady snažím trošku couvnout, ale zároveň teď vidím, že na mě kouká ta 32. Respektive nekouká, ale já na ní vidím, takže ho zabijím tady, beru si svůj čtvrtý kill. Už 4600 damage a ten JT si teďka pravděpodobně myslel, že uh, to stihne. Teďka missnul, uh, tím pádem pro mě to už teďka nebude velký problém, nabiju golda, uh, dopnu ho a zajistím si toho redliho Voltrse a vítězství. Ale tohle to byla druhá nádherná bitva se Škorpem, demonstrující šílenou brutalitu toho tanku. Um, fakt Škorpion, uh, nebo... Playstyle Scorpiona si najde úplně každý, protože dá se s ním kempy, dá se s ním hrát agresivně, díky pohyblivosti můžete různě měnit pozice, je dobrý na late game, je dobrý proti devítkám, protože máte dobrou pene, naopak čím víc devítek, tím víc HPček, takže opravdu úžasný desítkový, pardon, osmičkový TDčko za 10 000 goldů, pokud nemáte, opravdu věřte mi, go for it. 4900 damage, opět MK, opět nějaký medaile, opět čtvrt milionu kreditů, a já si myslím, že nemám co víc bych dodal. Efektivita střelby tady byla o něco malinko horší, ale furt to bylo v pohodě. A opět na vršku týmu opět nějakých 15 base A, Takže tak. A, takže tohle to by byl teda Scorpion. Pro mě osobně aktuálně nejoblíbenější osmičkový TD. Škorpion za mě přebyl OPVZ to. A až Škorpion dostane PBR, tak podle mě jako Škorp bude oficiálně moje nej, nejoblíbenější osmičkový TD. Uh, pokud vás zajímá vybavení, uh, tady máte, vozím nabiják, uh, vozím kompresor a vyvážené dělo, uh, s letím opravdu trefíte úplně všechno, i když snipíte na hodně velké vzdálenosti. Uh, kompresor mi tam přijde jako povinnost, protože ty APčka lítají docela pomalu a několikrát se mi stalo, když jsem ho tam neměl, že ty náboje fakt lítaly pomalu a díky tomu jsem třeba nestil nějakou ránu na nějakém uh, přejezdu nebo tak. Takže kompresor určitě doporučuju. Ten aim time není zas tak strašný, abyste to nemohli vozit takhle. Pokud chcete trošičku zlepšit gun handling, můžete hodit vert stop, ale určitě ten kompresor tam mějte. Pak takhle a takhle nějak klasicky. Takže tohle by byl škorpion. Napište mi dolů do komentářů, jestli máte Škorpiona, případně třeba jaká byla vaše nejlepší byla se Scorpem, něco takového. A určitě zapřemýšlejte nad koupí, protože celý tady to video byl v podstatě důvod. Děkuji vám moc krát za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, budu moc rád za palec nahoru, taky budu moc rád, když budete odebírat můj kanál dole pod videem, už se blížíme 800 tisícům uh, 100 odběratelům, takže ještě jednou vám moc krát děkuji za překonání milníku 8000. a docela se začínáme zase blížit a dalšímu číslíčku, takže za to budu moc rád, čekněte určitě popis, no a všechny potřebné odkazy na App Gallery, na Instagram, na Discord, na TouchGear, úplně na všechno a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.